Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího pokračování pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. No a já dnes přečtu nejprve dva poslední odstavce z minula, abychom mohli plynule navázat. Přeji vám příjemný poslech a dáme se do toho. Vzhledem k tomu, že řízení ze strany globální konceptuální moci má z větší části charakter bezstrukturního řízení v podobě zakládání a podpory jedněch tendencí a potlačování jiných tendencí, bylo v rámci této metody rozhodnuto podpořit tendence pramenící z vlastní iniciativy socialistů, experimentátorů 18. století a začátku 19. století. Ve výsledku vzniknul a začal být kultivován marxismus s jeho teorií celosvětové socialistické revoluce a vybudování globální komunistické společnosti. Jenže protlačování marxistického internacionálního socialismu narazilo na odpor kvůli tomu, že ho v Evropě mnozí představitelé národní inteligence různých států, přičemž ne bezdůvodně, vnímali jako projekt zaměřený na likvidaci národních kultur a tím pádem i národní buržoazie a národní inteligence s cílem nastolit ničím neomezovanou globální rasovou tyranii Židů. Světové zákulisí odpovědělo na tuto reakci tím, že dalo zelenou vzniku nacionalsocialismu, který měl řešit stejné úkoly potlačení závodů v bezuzdné spotřebě, zachovat biosféru a zajistit stabilitu sociální struktury s minimálním sociálním napětím. Zároveň bylo nacionalsocialismu přidáno výrazně v uvozovkách antisemitské zabarvení, přestože se v elitě Třetí říše, a to dokonce i na klíčových postech, nacházeli Židé i příslušníci židovské diaspory. Fakta tohoto druhu však tehdy nebyla zviditelňována a dnes jsou zcela cílevědomě zamlčována. Ve výsledku tedy ve druhé čtvrtině 20. století v Evropě probíhaly dva socialistické experimenty. V SSSR se jednalo o ten internacionálně socialistický s velmi početnou účastí Židů v oblasti státního a společenského spontánně iniciativního řízení ve vědě a uměních s tím, že v uvozovkách antisemitismus byl povýšen na trestný čin. A v hitlerovském Německu nacionálsocialistický, ve kterém byla oficiální veřejná politika zcela bezostyšně rasistická a oficiálně protižidovská, přičemž ve vedení Třetí říše i v její elitě bylo zastoupeno tolik Židů a příslušníků židovských diaspor, že se vůbec nejednalo o nějaké ojedinělé případy. USA byly reformy FD Roosevelta, kterými se snažil dostat stát z Velké deprese, do kterého ho vehnali tržní liberálové, zaměřeny na řešení stejných úkolů, ale bez vyhlášení nějaké specifické ideologie, která by byla alternativou buržoáznímu liberalismu. Buržoázně liberální civilizace se v čele s Velkou Británií pokusila ochránit před socialismem prostřednictvím své periferie ve Třetí říši tak, že zorganizovala válku nacionálsocialismu proti internacionálnímu socialismu. V této válce zvítězil marxistický internacionální socialismus a bolševismus Sovětského svazu ve spojenectví s buržoázně liberální civilizací, pro kterou byly stejně jako dřív marxismus i bolševismus nepřáteli, kteří musí být zničeni.
V roce 1952 ve své práci Ekonomické problémy socialismu v SSSR J.V. Stalin vynesl marxismu smrtelný rozsudek, což vedlo k zahájení pomalého státního převratu v SSSR. Také technologií Overtonových oken, který pokračoval celých 40 let a byl ukončen přijetím ústavy Ruské federace v roce 1993. V první etapě v době Chruščova měl převrat marxisticko-protibolševický charakter a potom, když marxisté přišli o své ideové přesvědčení v době Brežněva a později, začal mít buržoázně liberální charakter. Ale pro světové zákulisí, neboli pro globálního prediktora, autoři VP SSSR často používají pojem světové zákulisí. Ale pro světové zákulisí, tak problém likvidace buržoázně liberální kultury zůstával nevyřešený. A poté, kdy J.V. Stalin vynesl marxismu smrtelný rozsudek, začalo být jasné, že na základě marxismu vyřešen být nemůže. Takže vyvstala otázka, co dál? Odpověď na tuto otázku je jednoduchá. Marxismus a hitlerismus jsou ideologie, to jest sociokulturní prostředky. Jestliže neumožnili dosáhnout vytyčeného výsledku v podobě likvidace buržoázně liberální kultury a transformace buržoázně liberální civilizace, je nutné v hybridní válce proti buržoázně liberální regionální civilizaci použít jiné prostředky. Takže nejsou-li sociokulturní prostředky funkční, je možné nepřijatelnou kulturu zlikvidovat společně s národy, které jsou jejími nositeli a ukázaly se být nepoučitelnými. V uvozovkách nepochopili své štěstí žít v podmínkách internacionálního socialismu založeného na marxismu, respektive v podmínkách nacionálsocialismu založeného na ideologii typu hitlerismu a jeho modifikací. Takže úkol likvidace buržoázně liberální civilizace je v Evropě řešen cestou. Dovedení liberalismu ad absurdum s využitím této skutečnosti ke stimulaci procesů biologické a sociokulturní degradace původních národů s cílem snížit počet původního obyvatelstva. Tady poznámka k té Evropě. V USA a Kanadě, také v Austrálii, se řeší stejný úkol, ale je tam určité specifikum, které je od Evropy odlišuje. A k tomu, k té sociokulturní degradaci původních národů. V USA a Kanadě po vyhubení indiánů role původních národů přešla k přistěhovalcům z Evropy, především k anglosasům. Role multikulturní hrozby je v USA přidělena potomkům afrických otroků a migrantům z Latinské Ameriky a v Kanadě přistěhovalcům z Číny. V Austrálii a na Novém Zélandu se anglosasové také již dávno považují za původní obyvatelstvo. Tam však zatím multikulturalismus nedozrál do bodu, kdyby představoval hrozbu pro stávající způsob života těchto států. A vrátíme se zpátky. Ještě jednou přečtu to, co jsme četli před chvílí. Takže úkol likvidace buržoázně liberální civilizace je v Evropě řešen cestou. Dovedení liberalismu ad absurdum s využitím této skutečnosti ke stimulaci procesů biologické a sociokulturní degradace původních národů s cílem snížit počet původního obyvatelstva. Další bod. Masového přísunu obyvatelstva s jinou kulturou do Evropy, které si musí udržet svou kulturní svébytnost a nesmí se integrovat do kultury původních národů, aby mohlo být udržováno a kultivováno nepřátelství k němu a aby v porodnosti předehnalo původní obyvatelstvo. Takže to vypadá, že je úkol likvidace buržoázního liberalismu, který si pohlaváři biblického projektu vytyčili již v
první polovině 19. století řešitelný biedné ze dvou následujících variant. Buď původní národy společně s liberalismem zahynou a ustoupí svůj životní prostor potomkům současných migrantů, kterým je vlastní jiná kultura, nebo se původní národy vlivem masových agresivních výtržností migrantů a pseudoislámského terorismu vzdají buržoazního liberalismu a přejdou k nacionálsocialismu, což povede k tomu, že se velký podíl migrantů a jejich potomků ocitne v koncentračních táborech, rezervacích, bude nuceně sterilizován nebo vypovězen ze státu. V jakékoliv z těchto variant vývoje událostí by se měly závody ve spotřebě a všechny problémy produkované buržoazním liberalismem stát minulostí. V první variantě díky vědecko-technickému regresu migranti a jejich děti nezískávají potřebné vzdělání, které by jim umožnilo rozvíjet vědu a techniku. Navíc je pro rozvoj vědy a techniky potřebná jiná etika a komunikace jedinců ve společnosti, které nejsou tradičním kulturám migrantů vlastní, což je důvod, proč se nestali tvůrci vědecko-technického pokroku v minulosti a dokážou být pouze pasivními spotřebiteli jeho výsledků produkovaných jinými kulturami. Ve druhé variantě, díky státnímu omezení spotřebních standardů a formování jiného způsobu života, ve kterém musí být peníze, čtvrtá priorita zobecněných prostředků řízení, i finančníci podřízeni státní ideologii, třetí priorita, zobecněných prostředků řízení, jejíž bezvýhradná nadvláda musí být zajišťována jak vzdělávacím systémem, tak i kárnými orgány a také tradičními biblickými konfesemi. V závorce islám a Korán musí být vykořeněny. Obě tyto varianty jsou však ve své podstatě fašistické. Podíváme-li se na to, co se děje v postsovětském Rusku, musíme si přiznat, že v podstatě úplně stejnou politickou technologii, jaká je využívána v Evropě na likvidaci buržoazního liberalismu, v Rusku liberálové a jejich pánové využívají pro konečné řešení ruské otázky. Rozdíl mezi Ruskem a Evropou spočívá jen v tom, že Ruská federace byla od počátku mnohonárodnostním státem a proto tato technologie může využívat vnitřní migraci mezi regiony a migraci z bývalých republik Sovětského svazu. A teď si přečteme poznámku, která se vztahuje k tomu finančnímu podřízení státní ideologii. O tom v podstatě psal Karel Marx již v polovině 19. století. Podle Bauera je to prolhanost, jsou-li v teorii Židovi odpírána politická práva, zatímco v praxi má obrovskou moc a vykonává svůj vliv en gros ve velkém měřítku, je-li omezován v detailech. Rozpor mezi politickou mocí Žida v praxi a jeho politickými právy je rozporem mezi politikou a mocí peněz vůbec, zatímco pomyslně je politika nadřazena peněžní moci, ve skutečnosti se stala její nevolnicí. Karel Marx k židovské otázce, rok 1843. V podstatě byl marxismus jako světská modifikace biblického projektu zaměřen na nápravu tohoto nenormálního stavu, kdy je politická moc nevolnicí moci peněžní. Měl být vybudován systém nadvlády ideových marxistů, pomlčka internacistů, nad hospodářsky finančními systémy pseudosocialistických společností s cílem zlikvidovat závody ve spotřebě produkované liberální
liberálně tržním ekonomickým modelem, přičemž Židé si měli ve společnosti ideových marxistů pomlčka internacistů zachovat své sebeurčení a izolovanost, aby mohli provádět celkovou kontrolu nad sociálně-ekonomickým systémem, jako tomu bylo v SSSR. O tom podrobněji vy z práce vnitřního prediktora SSSR Smutné dědictví Atlantidy. Trockismus je včerejšek, ale vůbec ne zítřek z roku 1999. A vrátíme se zase zpátky. Tyto okolnosti nás nutí k tomu, abychom v globálním měřítku a především v Rusku realizovali variantu, která bude tvořit alternativu k výše vyjmenovaným modifikacím fašismu. A taková alternativa existuje, její národní politika bolševismu. Aby se však dala v současných podmínkách realizovat, je nutné bez předsudků vyhodnotit historické zkušenosti Sovětského svazu a dát si je do souvztažnosti s objektivními zákonitostmi všech šesti skupin, kterým je podřízen život lidí, což vyžaduje zahloubat se do teorie národnostní otázky. A dostali jsme se k bodu 21.3. Základy teorie národnostní otázky. Abychom se dostali z té slepé uličky buržoázně liberálního multikulturalismu a vyloučili možnost jeho zneužívání jako zbraně v hybridní válce pod záminkou tolerance, musíme mít reálnou představu o tom, co se v minulosti nazývalo národnostní otázkou. Soudě podle toho, co se děje v USA a ve státech Evropské unie, žádnou teorii národnostní otázky veřejná věda Západu nevypracovala. A to, co je přítomno a reálně se projevuje v politice západních států, vychází z liberálně individualistických bludů, což ve svém důsledku vede ke vzniku mnoha problémů, jak to bylo doloženo v předchozích kapitolách hlavy 21, a současně to postrádá schopnost stát se vědecko-metodologickým základem pro jejich řešení. V Rusku je ta situace o něco lepší než na Západě. Máme tu stalinské ideové dědictví, ve kterém je problematika vzájemných národnostních vztahů v podstatě podána adekvátně a jeho způsobilost byla dokonce v epoše stalinského bolševismu potvrzena politickou praxí SSSR. Jenže výklad národnostní otázky nebyl nikdy ve stalinském ideovém dědictví podán uceleně, neboť sám J.V. Stalin se k ní vracel v podobě samostatných fragmentů v míře aktuální potřeby řešit jednotlivé politické úkoly ve svých veřejných vystoupeních a v pracích vydávaných v průběhu 4 desetiletí. Počínaje rokem 1913, kdy byla zveřejněna jeho základní práce na toto téma Marxismus a národnostní otázka, kterou ale v důsledku svého zatčení a změny životních okolností nedokončil, v závorce vyhnanství, revoluce, práce v mocenských orgánech RSFSR a SSSR. Po Stalinově vraždě bylo studium teorie národnostní otázky na základě jeho prací postupně odstraňováno ze vzdělávacích programů škol, civilních vysokých škol, ze systému stranického vzdělávání, ze vzdělávacích zařízení KGB, ministerstva vnitra i ozbrojených sil SSSR pod záminkou, že národnostní otázka byla údajně v Sovětském svazu s konečnou platností vyřešena, takže to, co z toho potom k tématice vzájemných národnostních vztahů bylo, zbylo ve studijních kurzech, nebylo ničím jiným než grafomanstvím autorů učebnic a monografií, které odpovídalo formálním požadavkům ideologů z aparátu UVKSSS a bylo prokládáno nedostatečně tematicky ucelenými a neadekvátními plagiáty sestavenými z útržků prací J.V. Stalina.
A potom, když už v 80. letech 20. století byla naše domácí inteligence skrz naskrz prolezlá duchem liberalismu, antisovětismu a tupého pranířování epochy stalinského bolševismu, se módní stala v uvozovkách teorie pasionárnosti a etnogeneze L.N. Gumiljova. Takže její přívrženci přišli i o ty zbytky adekvátního porozumění problematice vzájemných národnostních vztahů, které v nich ještě přetrvávaly, než v ní uvěřili. Výsledkem pak bylo, že se prakticky každý, kdo si zapamatoval slova jako pasionárnost, etnikum a superetnikum, začal považovat za velice kompetentního v problematice vzájemných národnostních vztahů, obzvláště když si k tomu všemu ještě nastudoval práce G.P. Klimova, věnované vzájemným vazbám mezi biologickou degenerací lidí a politikou, a nabyl tak přesvědčení o své biologické, v závorce rasové, nadřazenosti nad těmi ostatními v uvozovkách degeneráty a v uvozovkách biologicky podřadnými jedinci i národy. Tady k tomu poznámky. Etnogeneze je proces na biosférické úrovni, což znamená, že vychází za hranice společnosti a jejího kulturního prostředí. V tom měl L.N. Gumiljov pravdu, ale jeho teorie etnogeneze je založena na metrologicky neprůkazných pojmech pasionárnost a etnikum, jejich smysl není jednoznačně srozumitelný. Viz jeho kniha Etnogeneze a biosféra země. Námitky vnitřního prediktora SSSR k jeho teorii etnogeneze jsou vyloženy v práci Mrtvá voda, hlava 7. To si možná ještě, vážení přátelé, vzpomenete, to jsme četli hned na samém počátku našich pořadů Znalosti znamenají moc. Druhá poznámka se týká G.P. Klimova, skutečné jméno Igor Borisovič Kalmykov. Žil v letech 1918 až 2007. Autor knih Kníže tohoto světa, Rudá kabala, Jméno mé legie, Protokoly sovětských mudrců a dalších. V materiálech KSB byla jeho koncepce analyzována v práci vnitřního prediktoru SSSR o rasových doktrínách, neopodstatněných, ale pravděpodobných. Tak to jsme nečetli. A teď k tomu, k těm v uvozovkách biologicky podřadným jedincům i národům. Těch kritérií v uvozovkách biologické podřadnosti, kterými rasisté různého druhu charakterizují ostatní, je mnoho. V uvozovkách opice, které nedokázaly za tisíce let svého svébytného rozvoje vytvořit civilizaci, dokud k nim nepřišla. Civilizace bílé rasy. Genetičtí otroci, vaše velkoknížata líbala boty poslům našeho chána. My jsme na rozdíl od všech ostatních dětí bohů, v závorce Japonci jsou dětmi bohyně slunce a materasu, velkorusové, bělorusové a velkoukrové jsou vnuky boha Dažboga, což je slovanský bůh slunce. Podle svědectví Tóry jsme byli Bohem vyvoleni, abychom vládli světu. Podřizujte se nám a nepleťte se nám do cesty a tak dále. Podle toho, kam až sahá, čí zlovolnost a šílenství, čili to byly příklady těch výroků různých rasistických. A vrátíme se zase zpátky. Tato omezenost, založená na teorii pasionárnosti, fantaziích a nevždy otevřeně se projevujícím rasismu toho či onoho národnostního zabarvení, nedokáže harmonizovat vzájemné národnostní vztahy. Za to je schopná je vyostřovat. A jako jedinou alternativu tomu všemu oficiální i polooficiální prozápadní sociologická věda Ruské federace navrhuje koncepci tolerance a buržoázně liberálního multikulturalismu.
a to navzdory tomu, že liberálně individualistické bludy o toleranci a multikulturalismu, o prioritě sebeidentifikace národní příslušnosti nad společenskou identifikací nemohou ničím přispět pro pochopení cest, jak harmonizovat vzájemné národnostní a konfesní vztahy, neboť nositelem sociokulturní svébytnosti není ten či onen jedinec, ale kulturní pospolitost určitým způsobem spojující množinu jedinců. A to především těch jedinců, kteří se vzájemně ani neznají. Takže abychom pochopili a mohli realizovat ty možnosti, které nám dovolí překonat liberálně buržoázní multikulturalismus a různorodý rasismus s cílem harmonizovat vzájemné národnostní vztahy, jak v kterémkoliv státě, tak i v globálním měřítku, musíme si, a to z hlediska života průkazným způsobem, odpovědět na otázky. Co je to kultura? Co leží v základě kulturní svébytnosti té či oné pospolitosti lidí? Co je to národ jako nositel kultury? Bez metrologicky průkazných odpovědí na tyto otázky bude politika v oblasti vzájemných národnostních v závorce konfesních vztahů odsouzena k tomu být nesrozumitelná a v něčem nevyhnutelně scestná, což v důsledku povede jen k vyostřování problémů vzájemných vztahů mezi představiteli různých kultur, neboť tyto problémy bude zbytečně vytvářet místo toho, aby je harmonizovala. Proto si na tyto otázky odpovíme. Kultura, to jsou veškeré informace a algoritmika, které jsou předávány od pokolení k pokolení nezávisle na genetickém mechanismu biologického druhu. Základním prostředkem pro předávání informací a algoritmiky je v kultuře biologického druhu člověk rozumný artikulovaná řeč, jazyk a s ním související symbolický aparát umění a řemesel, písemnictví, pokud existuje, a vědecké teorie. Jinými slovy, kultura je informačně algoritmický systém spojující jedince, příslušníky dané kultury, kterým určitým způsobem organizuje jejich společný život. Chápeme-li kulturu jako informačně algoritmický systém, musíme také předpokládat, že má v sobě zabudován určitý soubor cílů a způsobů dosahování každého z nich. Přičemž některých cílů mohou lidé dosahovat samostatně a dosahování jiných může vyžadovat jejich kolektivní úsilí a organizovanost, a to včetně takové organizovanosti, která bude muset být stabilně realizovaná v návaznosti pokolení. Kultury v sobě zahrnují subkultury, subkultury odborné a subkultury různých sociálních skupin. Jak stabilní v návaznosti pokolení, tak i takové, které existují pouze krátkodobě, jako jsou například subkultury spojené s módou, včetně subkultur dospívajících a mládeže. Kultury různých národů, posuzované jako informačně algoritmické systémy, se od sebe mohou lišit jak složením souborů cílů, které jsou vlastní každé z nich, tak i způsoby jejich dosahování. Přitom se v různých kulturách soubory cílů ani soubory způsobů jejich dosahování, a to dokonce i stejných cílů, nemusí shodovat. Tato jejich neshoda může být způsobena tím, že cíle nebo způsoby jejich dosahování přípustné v jedné kultuře mohou být v jiné kultuře nepřípustné a naopak. A tyto neshody se mohou stát generátorem konfliktů mezi představiteli různých kultur, pokud je alespoň v jedné z nich přítomna algoritmika potlačující kroky zaměřené na dosahování cílů, které jsou v ní buď přímo zakázané,
nebo sice nejsou přímo zakázané, ale ani nepatří mezi ty povolené. Konfesně podmíněná kulturní svébytnost může být součástí národní svébytnosti, pokud celý národ vyznává stejnou věrouku, nebo může mít podobu více či méně vyčleněné subkultury v mezích národní svébytné kultury. Příkladem jsou v uvozovkách staroobřadníci a novoobřadníci, nikoniáni, to jest oficiální církev Ruského impéria v kultuře Velkorusů v období 1653 až 1917. Kultury se stejně jako informačně algoritmické systémy mohou měnit v důsledku přebírání jak kulturních výdobytků, tak i neřestí z jiných kultur a také v důsledku realizace tvůrčího potenciálu nositelů těchto kultur, přičemž tento tvůrčí potenciál se může kvůli tomu, že psychická činnost lidí je podmíněna jejich mravností, podílet jak na rozvoji, tak i na degradaci kultury a tím pádem i na rozvoji a degradaci národa nebo nějakých sociálních skupin v jeho sestavě. Takže v základu každé kulturní svébytnosti leží v uvozovkách vztah kultury jako informačně algoritmického systému k poznávacímu a tvůrčímu potenciálu každého člověka, který se v ní narodí. To přečtu ještě jednou, protože je to důležité. Takže v základu každé kulturní svébytnosti leží v uvozovkách vztah kultury jako informačně algoritmického systému k poznávacímu a tvůrčímu potenciálu každého člověka, který se v ní narodí. A všechny kultury nebo subkultury sociálních skupin stabilní v návaznosti pokolení se dají s ohledem na tento charakteristický příznak zařadit do jedné ze tří tříd. Lhostejně nevšímavé, ve kterých si každý může dělat se svým poznávacím a tvůrčím potenciálem, co je mu libo. Může si ho osvojovat a rozvíjet, může ho promrhávat a ničit a ani v jednom z těchto případů mu v tom nikdo nebude cílevědomě bránit, ani ho v tom cílevědomě podporovat. Čili to byly lhostejně nevšímavé, nebo třída lhostejně nevšímavých. Dále utiskující, ve kterých je poznávací a tvůrčí potenciál cílevědomě likvidován, potlačován a blokován. To máme teď. A za třetí rozvíjející, ve kterých je osvojování si a rozvíjení poznávacího a tvůrčího potenciálu cílevědomě podporováno a faktory, které tomu brání, jsou odhalovány a vykořeňovány. Díky jejich vykořeňování se potom kultura může rozvíjet směrem k pravověrnosti nebo neboť dialektika jako umění poznání a tvořivosti efektivně funguje pouze v rámci záměru s velkým Z na základě dialogu, který jedinec za svého života vede s Bohem. Kultura jako celek v sobě může obsahovat subkultury patřící k různým typům, charakterizujícím jejich v uvozovkách vztah k poznávacímu a tvůrčímu potenciálu jedince. To, že určitá kultura, v závorce subkultura, zapadá do jedné z výše vyjmenovaných tříd, může být účelově organizováno, ale může se jednat i o v uvozovkách sociálně živelný výsledek fungování sociální psychodynamiky. Ta skutečnost, že se poznávací a tvůrčí potenciál střetává s přírodně zeměpisnými životními podmínkami v areálu, ve kterém se formuje ta či ona národní kultura a že také reaguje na historicky sformované okolnosti života příslušné společnosti,
přidává každé národní nebo konfesně podmíněné kultuře či subkultuře v každé epoše určitou svébytnost, která ji odlišuje od jiných kultur nebo subkultur. Národ, to je nácie, v závorce, ve smyslu blízkém Stalinově definici tohoto pojmu, o tom dále. Nebo několik paralelně existujících v uvozovkách nácií, pomlčka národností plus národní diaspory, které sice žijí mimo svou nácii, ale přitom si v kulturním prostředí jiných národů i přes vzájemnou součinnost s nimi zachovávají svou kulturní svébytnost. Definice nácie, jak ji v roce 1913 sestavil J.V. Stalin ve své práci Marxismus a národnostní otázka. Tak teď ta definice. Nácie, to je historicky sformovaná stabilní pospolitost lidí, která vznikla na základě pospolitosti jazyka, území, ekonomického života a psychické mentality projevující se v pospolitosti kultury. Pouze přítomnost všech těchto příznaků sloučených dohromady nám dává nácii. Poznámka. V textu své práce tuto definici tučně vyznačil sám J.V. Stalin. Od té doby sociologická věda v chápání národnostní otázky nikam dál nepokročila. Tak například v již zmiňované školní učebnici občanské nauky pod redakcí L.N. Bogoljubová žádná definice nácie uvedena není, je tam poskytnuta jen nejasná představa o v uvozovkách nácii na základě příznaků vyjmenovaných Stalinem v roce 1913. A přestože tam Stalinova definice uvedena není a tyto příznaky nejsou shrnuty v žádné jiné definici pojmu nácie, zůstávají ve své podstatě úplně stejné. Historický charakter formování nácií, jazyk, pospolitost území a ekonomická provázanost, pospolitost kultury, ve které se projevuje a díky níž se obnovuje národní charakter v návaznosti pokolení. Ale tu otázku psychické mentality národního charakteru jako jednoho z charakteristických příznaků nácie učebnice ponechává stranou, což ovšem znamená, že stalinská definice tak byla okleštěna a stala se defektní, což se odrazilo na liberální omezenosti. Ovšem žádná zmínka o tom, že se ve skutečnosti jedná o Stalinovu definici nácie, v této liberalistické učebnici uvedena není. Přitom se nejedná jen o plagiát, ale o falšování dějin obecně a o falšování dějin vědy jmenovitě. V textu práce Marxismus a národnostní otázka této definici předchází zkoumání každého z těchto příznaků a je v ní odůvodněna volba každého z nich jako jednoho z charakteristických příznaků, které v souhrnu charakterizují nácii jako historicko-politický jev. A také jsou tam hodnoceny alternativní definice pojmu nácie s doložením jejich nespůsobilosti. Zároveň je nutné zmínit, že definice nácie jako sociálního historicky podmíněného jevu, jak ji poskytl J.V. Stalin, odlišuje nácii od národa jako od sociálního organismu, který v průběhu dějin té či oné regionální civilizace prochází různými formami organizace života kulturně svébytné v závorce národní společnosti. Tato odlišnost jevů, jakými jsou nácie
a národ je patrná i z textu práce Marxismus a národnostní otázka a konkrétně z té části, kde J.V. Stalin píše o Gruzínech jako o národu, kterému v určitém období jeho dějin feudální roztříštěnost neumožnila semknout se v nácii v tom smyslu, jak tento termín chápal Stalin. Jenže definici vymezující, čím se nácie liší od plemene nebo národa, J.V. Stalin neposkytl, takže ve výsledku jsou slova nácie, národ, etnikum, dokonce i ve vědeckém slovníku vnímána jako synonyma, téměř shodné ekvivalenty, už vůbec nemluvě o tom, jaký smysl těmto slovům přikládají ve svém všedním životě široké vrstvy obyvatelstva. Navíc J.V. Stalin sestavoval svou definici nácie v tom historickém vývojovém období globální civilizace, kdy se všechny nácie, které se do té doby sformovaly, vyznačovaly ekonomickou soběstačností v tom smyslu, že ve spektru produkce, kterou spotřebovávali, převládalo to, co si nácie sama vyprodukovala. Objem mezinárodní výměny produkce byl v poměru k objemu hrubého domácího produktu vyráběného samotnou nácií nepatrný a mezinárodní výměna produkce hrála o něco málo významnější roli jen ve formování kvality života národních v uvozovkách elit. V závorce vládnoucí a nejbohatší vrstvy národních davoelitářských společností, což se nedotýkalo absolutní většiny lidí tvořících nácii. Jinými slovy, tehdy nácie od sebe oddělovala nejen jejich územní a jazyková, ale i organizačně technologická, v závorce hospodářská a exportně importní odloučenost. A díky tomu, že nácie byly v té době z hlediska výroby a spotřeby produkce ve své většině soběstačné a mezinárodní výměna zboží neměla žádný větší pozorovatelný vliv na kvalitu života absolutní většiny nácie, se za slovy stalinské definice o pospolitosti ekonomického života, ekonomické propojenosti nácie ukrývá ta skutečnost, že nácie ze svých vlastních lidských zdrojů zajišťovala celé spektrum profesí nezbytných k produkci hrubého domácího produktu na té úrovni, jaké dosáhla ve svém organizačně technologickém rozvoji. A přitom byla větší část této produkce spotřebovávána v rámci samotné nácie. V dnešní době absolutní většina nácií, které existovaly v té historické době, kdy Stalin sestavoval svou definici tohoto jevu, přišla o svou ekonomickou soběstačnost ve výše uvedeném smyslu. Velký podíl jimi vyráběné produkce je hned od počátku určen na export a v základu jejich vlastní výroby a spotřeby leží velký podíl importu těch druhů produkce, které se v jejich národním hospodářství nevyrábějí buď vůbec nebo v objemech potřebných pro úplné zajištění nácie. Současně se národní ekonomiky účastní řady projektů realizovaných společným úsilím několika nácií, jejichž plody potom účastníci těchto projektů využívají společně. Příkladem tohoto druhu projektů jsou výroba evropských dopravních letadel Airbus, programy Evropské vesmírné agentury, Mezinárodní vesmírná stanice, transregionální plynovody a ropovody a tak dále. Řečené se týká výroby a spotřeby jak meziproduktů a investičních produktů spotřebovávaných v technologických procesech, tak i spotřeby konečných produktů v domácích hospodářstvích, státem i veřejnými organizacemi, tedy produktů určených ke spotřebě mimo oblast výroby.
To znamená, že kvalita života absolutní většiny obyvatelstva je přinejmenším ve vyspělých státech určována účastí jejich ekonomik ve světovém hospodářství lidstva, jak z hlediska výroby produkce, tak i z hlediska spotřeby meziproduktů, investičních i konečných produktů. Důsledkem je, že nácie si přestaly udržovat plné spektrum profesí a plné spektrum technologií potřebných k výrobě produkce v souladu s jejich spektrem spotřeby. Ekonomická odloučenost nácií se stala minulostí. Díky této skutečnosti se změnila podstata jevu pospolitosti, ekonomického života nácie, její ekonomické provázanosti. To ale znamená, že nácie v tom smyslu, jak tento pojem definoval J.V. Stalin v roce 1913, přestaly existovat a pravdu má nyní buržoázní liberalismus, podle jehož názorů není-li v uvozovkách národní příslušnost přímo v uvozovkách přežitkem minulosti, svého druhu sociokulturním v uvozovkách atavismem, tak je to přinejmenším soukromá záležitost každého jedince bez jakéhokoliv významu pro organizaci života společnosti ve státě s tou podmínkou, že všichni dospělí jedinci budou vychováváni v duchu té nechvalně známé tolerance a politické korektnosti a problém tedy spočívá pouze v tom, jak tuto toleranci a politickou korektnost v multikulturní společnosti vštípit každému jedinci a udržovat tyto normy tolerance a politické korektnosti v návaznosti pokolení. A stalinskou definici je možné nechat upadnout do zapomnění, neboť nevydržela zkoušku časem a v národní politice státu je proto nutné se opírat o definici nácie od O. Bauera, R. Springera, v závorce Karl Renner, T. Herzla, o v uvozovkách etnikum a superetnikum L.N. Gumiljova či o nějaké jiné definice, nebo se těchto definic vzdát úplně a vyhnout se tak sporům o způsobilosti každé z nich a budovat národní politiku na základě mlhavých představ o rozdílech a zvláštnostech jak jednotlivých lidí, tak i kultur. Ve skutečnosti ty ekonomické změny, ke kterým v globálním měřítku došlo ve 20. století, znamenají, že stalinská definice nácie jen nebyla na začátku úplně přesná v důsledku toho, že vyjadřovala marxistické chápání světa, pro které je charakteristické. V životě vidět pouze matérii v rozličných v uvozovkách formách jejího pohybu a zároveň opomíjet složku života založenou na výskytu polí, tedy to, co se v předmarxistické době nazývalo duchovním životem a co se v evropském ezoterismu nazývá egregory a prací s egregory. Opomíjet objektivnost informací, systémů, jejich kódování a algoritmiku jejich přeměny v přírodních i sociálních procesech a tím pádem se připravit o terminologický aparát umožňující adekvátní popis této složky života. Dále rozlišovat práci duševní a práci fyzickou, ale již nerozlišovat práci řídící a práci bezprostředně produktivní, podřízenou nějakému vnějšímu řízení v závorce a tím pádem se připravit o adekvátní teorii řízení, která by byla dostatečně všeobecná ve smyslu univerzálnosti svého použití. Ještě jeden bod.
interpretovat všechny sociální jevy na základě tvrzení o určující roli třídního boje ve společnosti, o právo vlastnit výrobní prostředky a produkci vyráběnou ve společenském sjednocení práce ve smyslu to třídní boj je tou lokomotivou dějin. A všechno ostatní v životě společnosti jsou jen jeho projevy a důsledky. Násilí je porodní bábou dějin, to bylo zase v uvozovkách, jež musí v životě společnosti napomáhat zrodu něčeho nového, když se to dříve bezvýhradně vládnoucí staré brání zrození nového. Kromě toho si povšimněme, že stalinská definice nácie se vztahuje na proces, na stabilní existenci nácie v návaznosti pokolení, ale již ne na období jejího formování jako historicky stabilní pospolitosti lidí, ani na období degradace nácie pod vlivem různých příčin, jež může skončit zánikem nácie, jejím rozdělením na několik příbuzných nácií nebo národností, které neutvoří nácii, či znovu obrozením nácie v nějaké jiné kvalitě. Stabilní existence nácie v návaznosti pokolení znamená, že se jako jednotný celek nějakým způsobem samořídí. Samořízení společnosti se skládá z více aspektů a pouze jedním z těchto aspektů je ekonomický život sformované nácie, který může probíhat buď v režimu více či méně zřetelně vyjádřené ekonomické odloučenosti od ostatních nácií, jako tomu bylo v době, kdy J.V. Stalin psal svou práci Marxismus a národnostní otázka, nebo v režimu vzájemné součinnosti se systémy jiných nácií, jako je tomu nyní ve většině případů, která potom ovlivňuje kvalitu jejího života. Ta ekonomická odloučenost nebo neodloučenost. Přičemž samořízením lidské společnosti v jejím rozvoji se rozumí, že uspokojování fyziologických a běžných životních potřeb lidí není smyslem jejich bytí. V závorce tímto je omezen pouze okruh zájmů lumpenu a vyšších vrstev v uvozovkách elity, ale prostředkem, jehož prostřednictvím skupina lidí v reálném životě postupně naplňuje svůj smysl života, v závorce ideály. A tato pospolitost, založená na společném smyslu života, pokud existuje, se projevuje v samořízení nácie jako jednotného sociálního organismu nezávisle na intenzitě vzájemných styků jednotlivých představitelů nácie, žijících na opačných koncích svého území a nezávisle na výměně zboží mezi vzdálenými regiony. Pokud tento smysl života, překračující hranice uspokojování fyziologických a běžných životních potřeb, existuje a je všem společný, jedná se o nácii, a to dokonce i za podmínek, že lidé, žijící na různých koncích jejího území, pouze vědí o své existenci, ale nejsou mezi nimi žádné ekonomické nebo jiné viditelné vazby. Pokud tento smysl života neexistuje, tak se i přes přítomnost všech ostatních příznaků nácie s výjimkou psychické mentality, pomlčka národního charakteru, neboť ten se pojí se smyslem života a v mnohém je jím podmíněn, jedná jen o zástup jedinců, kteří mluví jedním jazykem. Mají zatím společné území, stejné zvyky a další prvky kultury, ale nejsou nácií. V takovém případě jde o pseudonárodní lumpen,
který je odsouzen buď najít svůj smysl života, nebo se propadnout do historické minulosti, stát se v uvozovkách etnografickou surovinou pro sformování jiných nácií, nebo vymřít v procesu degradace společně s tou nanicovatou kulturou, jejímž je nositelem. V době sociálních krizí podíl lumpenu v obyvatelstvu roste, což pro společnost i její budoucnost představuje velké nebezpečí. Tady k tomu ještě poznámka k těm společnostem, které nejsou nácií. Tato okolnost leží v základu tvrzení, že kriminální živly a lumpen nemají žádnou národnost a potvrzuje celkově jeho správnost, přestože jak kriminální živly, tak i lumpen používají ty národní jazyky, v jejichž jazykovém prostředí vyrostly ti či oni jejich představitelé. Ve svém prostředí se mu však vzdalují a upřednostňují ten či onen žargon, který je příznakem jejich beznárodnostní podstaty, která je založena na jejich zaměření uspokojovat své fyziologické a běžné životní potřeby na úkor a ke škodě zbytku společnosti i přírody. A vrátíme se zase zpátky. Existence tohoto druhu smyslu života v závorce společných ideálů za přítomnosti ostatních příznaků nácie napomůže k zachování nácie i v současných podmínkách, kdy se minulostí stala nejen vzájemná ekonomická odloučenost nácií, ale postupně se minulostí stává i jejich všeobecná kulturní odloučenost v procesu formování jednotné kultury lidstva. Měřítkem národa není to, jakým je, ale to, co on považuje za překrásné a opravdové a po čem touží. F.M. Dostojevský. To znamená, že pospolitost ekonomického života nácie, její ekonomická provázanost je pouze jednou z tváří pospolitosti sformované nácie, její oblasti řízení, ve které je realizován nějaký smysl života množiny lidí tvořících nácii, který je objektivně všem těmto lidem společný, a to dokonce i tehdy, nejsou-li schopni ho vyjádřit, stačí, aby cítili jeho přítomnost v životě a tak či onak vnášeli svůj podíl do jeho uvádění do života. To jest, aby se informačně algoritmicky aktivně účastnili jeho uvádění do života. No, vážení a milí přátelé, je to shoda okolností, anebo spíš zákonitost, je to zákonité, že právě ve chvílích, které jako národ prožíváme, kdy každým dnem je zřetelnější a zřetelnější, že náš národ balancuje nad propastí, takže právě v této době jsme došli v našem čtení k základům sociologie 6, jejichž součástí jsou i tyto stati. Já si myslím, že to vůbec nemusím komentovat, že na základě toho, co jsme přečetli, si asi každý z nás dokáže udělat obrázek o tom, jak na tom momentálně my Češi jako národ jsme. Myslím si, že nám chybí právě ten smysl, který nám byl postupně brán, my jsme si ho nechali vzít a který byl nahrazován materialismem anebo dalšími pochybnými v uvozovkách hodnotami. Já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a následuje další pořad. Zítra nás čekají stati o státnosti, státu a tak dále. Takže to všechno, co je momentálně
pro náš národ nesmírně, nesmírně aktuální.